Tyto dýňové těstoviny jsou opravdu vynikající, prostě mňam. Dýni oškrábu, rozkrojím, vydlabu jádra. Tuto půlku použijí na těstoviny. Takže nakrájím, dám do zapékací mísy, přidám tři stroužky česneku, půlku cibule, osolím pokapu olivovým olejem, promíchám a dám péct na nějakých 35 minut na 200 stupňů, prostě až je to měkké. Teď dám vařit těstoviny, část dyně si dám takhle stranou, česnek vymáčknu, všechno dám do mixéru, jo, takhle. Přidám dvě naběračky vody z těstovin a mixuji. Jo, dívej, to je drama jako ve Stardance. Teď dám ten luxusní mix na pánev, do toho těstoviny a ještě trochu těstovinové vody. Promíchám, přidám nastrouhaný parmezán, osolím, opepřím a serviruji. Ještě přidám kousek té upečené dýně, posypu sírem a ještě dýňový olej. No když ho nemáte, tak ho tam nedáte, však to znáte. A z té druhé půlky udělám takový vynikající salát. Salát s rukolou dýní a balkánským sírem. Mňam. Dýni nakrájím na takové tenké plátky, dám do misky, osolím, pokapu olivovým olejem, promíchám, vyklopím na plech s pečícím papírem, urovnám a dám do trouby na 200 stupňů na takovou půl hodinku. Potom nechám vychladnout. Na talíř dám rukolu, dýni a balkánský sír. Udělám zálivku, takže potřebuji dýňový olej, šťávu z limetky, med a sůl a pepř. Kdyby někoho zajímalo, kolik čeho, tak je to v popisku videa. Pro třepu a nalej na salát. Takhle krásně to vypadá, já to teď takhle promíchám, takže ten design jde do háje. Ale výborný.